To jsem už byla, myslím, v divadle v Plzni. Jezdila jsem vlakem na natáčení a tehdy jsem dostala nějaký ekzem na obličeji, ošklivý. A oni měli se mnou veliký starosti, protože když já jsem nemohla točit, tak oni museli odvolávat ty masové scény a to jsem je jako litovala, protože to bylo strašně drahý. Já jsem hrála Johanku, kterou zabijou někde v jižních Čechách. Prostě stoupenkyni Jana Husa, jo. Dívku ze středověku, která v takových modrých šatech, která poslouchá Jana Husa, jak káže a tak. A pak jak byly ty boje, tady u Sudoměříc, tak mě proklanou šípem, umřu. No to jsou takový triky v bahně. A Karel Heger tam hrál krále Václava IV. A s tím, ten to byl úžasný člověk, hrál jsem s ním hodně v Národním divadle teda. Byl tak plachej, hodnej, čestý člověk, tak stoudnej, jo. Ten se úplně, my jsme spolu museli tančit takový, jako on král vyzve tu dívku, aby s ním zatančila na její svatbě, jako s takovým mládencem. Takže s ní ten středověký tanec tančí. To nás učili a on úplně, no já jsem cítila, že on se stydí víc než já, jo. No to byl takový, opravdu jsem Marie Vášová, to nekonečně obdivuju. Největší tragédka českého divadla poloviny 20. století. V jižních Čechách vždycky jsme v nějakým hospodě přespávali, jo, v nějakým pokojíčku a tak. No to víte, že to nebylo příjemné tohle. To si už nepamatuju, ale tak jako vždycky, když byla zima, tak nás někam strčili do nějaké místnosti nebo do autobusu nebo tak. Pohodlí to velký nebylo, hlavně třeba pro mě, protože já jsem hrála strašně moc v divadle. Třeba 30 představení za měsíc, jo, v Národním divadle. A když jsem, a velikánský role, takže jsem byla strašlivě vyčerpaná v noci. Sotva jsem usnula, tak jsem musela vstávat. Jo, třeba když to bylo na exteriéry, tak pro mě přijeli v 4:30 nebo ve 4:00. A jeli jsme třeba do těch jižních Čech a tak to jsem skoro nevyspala teda, nebo vůbec. Taky se mi líbil jeden taxikář, nebo teda zaměstnanec, myslím, Barandova, to si od té doby pamatuju. Já jsem vždycky říkala, jak vy chudáku. Když rozvážíte herce v noci a potom pro ně jedete takhle brzo, pať to jsem nesnášela. A on říkal, no jak já vstávám, já si pověsím čepici, když jdu spát a když vstávám, tak ona se ještě hejbe. To muselo být hrozný, protože koně jsou, já nemůžu vidět padnout koně. Tady, když něco vidím ve filmu, já jdu pryč, já to nemůžu. Když lidi padnou, to mi nevadí, nebo teda nevadí, taky se na to nekoukám, ale to vím, že jsou herci a že mají, že to prostě se jim nic nestane, že jo, ale tohle teda to. To je krutý, no. Ale ono snad je taky nezabili, ale bylo to nebezpečný strašně i pro ty koně. Já nemyslím, dávali injekce nebo co. To je hrozný. Víte, já jsem tam bydlela blízko celý život v Soukenické a to, ten Haštal a tam, co jsme točili, teda, tam, kde byl ten mor, že jo, s svatou Anežku a tak, tak to je smutný kus Prahy. A doteďka to tam je, teď je tam sice už to jako takový turistický, ale to je tragický kousek Prahy. A to bylo úplně autentický, teda to, jak to bylo ještě v předminulým století. To on měl na to, ty architekti filmoví, těch jsem si vážila. On i režisér Havávra byl velmi chytrý člověk, ale takovej, no znáte, bylo to rok 50-52 a tak. A on říkal, to si z toho nic nedělejte, každý nový režim potřebuje být chválen, nic jiného. A kultura tady nemusí být 50 let. Oh, já jsem, mě bylo 20, jsem chtěla něco dělat. A taky se to stalo, ne docela, protože naopak jsem měla štěstí, že jsem pak pracovala v takovém prostředí, kde začala zase ta obnova ty kultury, díky teda Krejčovu divadlu v Národním divadle. Tak jo. Podepsala jsem ty 2000 slov. Šlo. Pak jsem byla 20 let v tom, v
tom Lyra Pragensis, což bylo hezký, ale samozřejmě absolutně bez jakýkoliv známosti, jako popularity nebo tak. Ale dělali jsme krásné věci, jako docela, ale ne divadlo samozřejmě. No a pak jsem odmítla, byla jsem, myslím, jedním z mála vůbec divadelníků v celých Čechách. Bylo nás, pět, že jsem odmítla podepsat Antichartu. Já jsem to nemohla podepsat, protože jsem řekla, že my jsme chodili s manželem taky k panu profesoru Patočkovi na jeho přednášky a znala jsem ho osobně, toho Patočku, tak jsem řekla, ne, to nemůžu. Opravdu jsem nemohla. Ale už mě nevyhodili, ještě mě mohli vyhodit. Ale výslechy jsem žádný neměla, jsem nikdy nebyla žádný partaj, ale prostě blbý.